Zdravím posluchače Avokáda u dalšího rozhovoru s panem Vladimírem Sochou, odborníkem na dinosaury. A v tomto rozhovoru si budeme povídat o inteligentních dinosaurech, potažmo inteligenci dinosaurů. Tak moje první otázka je, co víme vůbec o inteligenci dinosaurů dneska? Tak dobrý den. My v současnosti máme informace o inteligenci dinosaurů jenom zprostředkované. Můžeme to odvodit jenom velmi přibližně z velikosti jejich mozkoven, takže v podstatě to, co máme k dispozici, je odlitek nějaké mozkoviny dinosauří, v ideálním případě dobře zachovaný, takže se dá přibližně odhadnout ty rozměry jednotlivých částí toho mozku a na základě toho nepřímo usuzovat na nějaké schopnosti inteligence a třeba i bystrost smyslu a tak dále. Když to řeknu velmi zjednodušeně, tak jako globálně, tak dinosauři v porovnání s dnešními savci, s drtivou většinou dnešních savců nebo i ptáků, těch potomků jejich přímých, měli spíše menší mozky. Zřejmě nebyly na poměry dnešního světa, by nebyly příliš inteligentními tvory, ale na poměry toho druhohorního světa, kdy tehdejší prasavci, praptáci a všichni další obratlovci nebyli vysoce inteligentními zvířaty, zřejmě tak byli dinosauři na tom jaksi velmi dobře. V průměru přesahovala velikost jejich mozků, velikosti mozků tehdejších krokodýlů, obojživelníků a právě i těch praptáků nebo prasavců. Většinou a není teda trochu zavádějící dívat se na tu inteligenci jenom skrze velikost mozku? No to je právě to jsem zmiňoval, že jenom teda je to takový vedlejší způsob nebo nepřímý způsob, jak na tu inteligenci usuzovat. Samozřejmě velikost mozku nerovná se jeho schopnostem přímo, neodpovídá jeho přesným schopnostem. I relativně menší mozek může poskytovat jaksi větší v úvozovkách výkon než větší mozek. Stačí zmínit, že třeba člověk má v průměru nějakých 1350-1400 kubických centimetrů a třeba spisovatel Anatole France měl jenom asi 1017 podle změření potom mozkovny, zatímco Baron Žošku je zakladatel paleontologie, obratlovců, srovnávací anatomie a podobně, ten měl nějakých 1830 podle odhadu, takže měl téměř dvojnásobně objemem větší mozek než jiný vysoce inteligentní člověk. Takže opravdu není to jenom o té velikosti, je to o hustotě těch nervových synapsí a tak dále. Já nejsem neurolog, nejsem odborník na tuhle problematiku, nicméně tohle je v celku zřejmé. Takže nevíme přesně, jakých úkonů právě nějakým způsobem měřitelných inteligencí ti dinosauři byli schopni, ale víme, že někteří z nich, což nepřekvapí, že to byli ti menší opeření teropodní dinosauři, měli poměrně vysokou inteligenci na poměry dinosaurů i tehdejšího světa druhohorního. U nich se to měří pomocí takzvaného encefalizačního kvocientu, což je jakási taková matematická spíše představa nebo taková pomůcka pro nějaké srovnávání. Je to taková přibližná relativní velikost mozku v poměru k velikosti těla v poměru k nějakému referenčnímu tvorovi, třeba k dnešnímu krokodýlovi nebo dnešnímu nějakému ptákovi stejných rozměrů, jako je ten dinosaurus. Takže se třeba zjistilo, že u některých těch velmi inteligentních dinosaurů, jako byl Troodon, takový menší, dravý dinosaurus z konce období křídy, že mohl mít mozek zhruba 6,5x větší objemem než stejně velký krokodýl. Což se může zdát jako hodně, ale když se to srovnalo s některými ptáky, třeba s některými krkavcovitými dnešními, tak už to zdaleka nebylo tak impozantní, už to bylo jen něco přes 1,2 nebo tak nějak, takže jenom už oni řádově nějaké to procento byl ten mozek větší, než je u dnešních ptáků a to není špatné nutně, protože třeba právě ti krkavcovití jsou nesmírně inteligentní tvorové, jsou to živočichové, kteří mají pravděpodobně do určité míry abstraktní myšlení, dokážou vyrábět vlastně nástroje v laboratorním prostředí, si dělají háček z drátku a vytáhnou oříšek ze skumavky a podobně, takže to je vysoká inteligence a schopnost abstrakce a ptáci krkavcovití nebo i někteří třeba papoušci patří k jedním z nejinteligentnějších živočichů vlastně současnosti a nezaostávají ani za třeba některými primáty a podobně.
Dalo by se teda říct, že u těch dinosaurů čím menší, anebo ne, ne úplně samozřejmě, ale že spíš byli chytřejší ti menší, kteří museli nějak sofistikovaněji lovit nebo hledat potravu. No obecně určitě ti draví dinosauři, ti teropodní dinosauři, kteří museli přeci jenom nějakým způsobem vymyslet třeba nějakou loveckou strategii a byli tlačeni skutečně tím neúprostným přírodním výběrem a vůbec těmi okolnostmi, aby tu potravu dokázali ulovit a dokázali vystopovat a tak dále, tak aby měli lepší smysly a celkově větší mozek, to určitě, ale není tam úplně nějaký jasný trend. Nedá se rozhodně říct, že třeba čím menší dinosaurus, tím větší mozek, nebo čím víc jako ten dinosaurus se živil pouze vegetací, čím víc byl bíložravý v úzovkách, tím, že měl menší mozek a podobně, tak to určitě není. Protože třeba ti takzvaní kachnozobí dinosauři, hadrosauridi, to byli dinosauři, do kterých bychom to moc neřekli, ale ti patří k dinosaurům s relativně největšími mozky právě po těch teropodech a třeba i ve srovnání s mnoha takovými dravými dinosaury velkými, jako byl třeba ten Giganotosaurus z Jižní Ameriky a podobně, tak někteří tihle kachnozobí dinosauři, ač teda bíložravci, stádní živočichové, vzdáleně připomínající ekologicky třeba kravičky dnešní dobytek, tak byli poměrně inteligentní a překonávali opravdu těmi svými schopnostmi mozkovými i některé ty dravé dinosaury. Na mě napadá třeba z toho dnešního ekosystému takový sloni jsou vlastně největší suchozemští tvorové a jsou poměrně inteligentní, tak jestli kdybych si představil, že takový právě brontosauři nebo apatosauři a podobně, že to byly jenom takový velký chodící hroudy masa, které jenom okusovaly listy někde, tak může to být zavádějící, když si vlastně řekneme, že sloni, který taky jsou velcí a jen tak někde něco obírají. Tak. No tak sloni nejsou jako hloupá zvířata, samozřejmě vyloženě ti ještě v poměru k těm velkým bíložravým dinosaurům se dají označit jako vysoce inteligentní tvorové. Je pravda, že ti obří sauropodní dinosauři, ti dlouhokrcí teda bíložravci, často několik desítek tun těžcí, byli, nebo měli relativně malý mozek. V poměru k velikosti těla opravdu byl velmi maličký a třeba ten jejich EQ, ten jejich encefalizační kvocient, který u těch relativně inteligentních dinosaurů přesahuje hodnotu 1, někdy dokonce to činí až několik jednotek, řekněme 5 a 6, třeba u těch úplně nejchytřejších, tak u těchto sauropodů dosahoval třeba žádná 0,05 až nějakých 0,2, takže opravdu ty jejich mozky byly malinké, ale ono to je zase zavádějící, protože ono to není ani tak tím, že by ten jejich mozek byl tak extrémně malý, ale spíš tím, že to jejich obrovské tělo, že to jejich tělo bylo gigantické. A protože to jejich tělo bylo tak gigantické, zvětšené, tak to pak trošku zkresluje a ten mozek se jeví být ještě mnohem menším a mnohem jaksi slabším a nedostatečným, než ve skutečnosti byl. No, ono je to hlavně o tom, že ti sauropodi nepotřebovali nějaký extrémně výkonný mozek, potravu nemuseli nějak složitě schánět, okusovali větve stromů nebo i níže rostoucí vegetaci případně, to znamená, že nemuseli se na nějak výrazně pohybovat, výrazně něco vyhledávat. Ani nepotřebovali vymýšlet nějaké strategie, jak se uchránit před těmi dravými dinosaury, protože ti největší sauropodní dinosauři v podstatě neměli přirozeného nepřítele. 80-tunový Argentinosaurus například, ten prostě se nemusel bát ani těch největších dravých dinosaurů ve svém ekosystému. I když je pravda, že tam zrovna žili smečkově lovící mapusauři, kteří vytvářeli pravděpodobně lovecké smečky, tak to by to pak byl možná jediný způsob, jak takového kolosa ohrozit, ale asi ani tak by to dospělého, zdravého jedince neohrozili. A to jsem si vždycky říkal, jak ho nemohli ohrozit? Jako kdyby no, do něj furt klofali a okolo něj a podobně. To ano, ale tak my to odvozujeme, nebo vědci to odvozují z toho, že stejně jako smečka lvů většinou si nedovolí zautočit na lva, na slona dospělého, jaksi právě plně vzrostlého, zdravého jedince, protože ta míra toho rizika je příliš vysoká oproti míře toho zisku. Kdyby ho skolili, tak samozřejmě mají nadlouho co jíst, nebo teda pořádnou hostinu si můžou udělat, ale za cenu toho, že mají
větší než třeba 50% šance, že minimálně jeden z nich bude rozdrcen. V horším případě pak možná většina z nich bude rozdrcená, těžce zraněna nebo dokonce teda zabita při tom útoku, tak zkrátka se jim to nevyplatí a evoluce potom preferuje ty opatrnější, kteří do toho rizika raději nejdou. Oni o tom samozřejmě dinosauři moc asi nepřemýšleli, právě ti velcí teropodní, velcí draví dinosauři zřejmě měli poměrně jednoduché uvažování, když byli příliš hladoví, než aby už se to dalo vydržet, tak asi za cenu toho velkého rizika do toho útoku šli. Možná právě to často pak končilo tím jejich rozdrcením, v případě teda, že si troufli na takovouhle obrovskou potenciální kořist, ale asi tam byla nějaká přeci jenom brzda, taková mentální v pozadí té mysli, kdy cokoliv větší, oni měli velmi dobrý zrak, asi dobrý jaksi odhad té síly a toho té individuální zdatnosti toho dinosaura, té potenciální kořisti, a věděli, na který kus si ještě můžou troufnout a na který už ne, takže dá se předpokládat, že prostě ti největší zdraví, dospělí sauropodní dinosauři v podstatě neměli toho přirozeného nepřítele za běžných asi podmínek, pokud někde neuvázli v nějakém tom terénu, nebyli zraněni nebo něco podobného, nebo nějakou nešťastnou náhodou neklopítli, nespadli třeba a podobně, nebyli jinak znehybněni, tak se zřejmě nemuseli obávat přirozeného nepřítele. Ale takže dneska obecně spíš panuje názor, že tedy dinosauři i ti menší, travější, nebyli tak inteligentní jako dnešní tvorové. Jako dnešní ptáci, třeba jejich potomci. Předpokládáme, že v průměru ta mozkovna, dejme tomu, ptáku dnešních a ten poměr velikosti jejich mozku k zbytku těla je větší než i těch teda nejvyspělejších opeřených dinosaurů. Je velkou otázkou, kam by se vyvíjeli dál ti dinosauři, kdyby teda měli tu šanci, kdyby nevyhnuli a mohli se dál rozvíjet. Protože víme, že byl trend opravdu u jedné skupiny těch takzvaných maniraptorů, takových těch ptákům příbuzných dravých dinosaurů, jako byly třeba právě ti troodoni a ti takzvaní dromeosauri, ti deinonychosauri, to jim souborně říká, že se u nich opravdu postupně v průměru zvětšovala mozkovna a zvětšoval se ten jejich encefalizační kvocient a vyhnuli právě v době, kdy už to začíná být zajímavé, kdy některé ty druhy v podstatě dosahují nebo dokonce mírně přesahují ty hodnoty, které máme u těch dnešních velmi inteligentních ptáků, jako jsou třeba ti krkavcovití a podobně. Takže tam je škoda velká. Z hlediska našeho ne, protože kdyby k tomu nedošlo, že vyhnuli, tak právě možná oni by tady dneska vládli místo nás, ale je škoda, že už se asi nikdy nedozvíme, kam až mohla ten další vývoj dostat. Ano. No, tyhle z ty úvahy mi přijde, že byly poměrně populární v 20. století přemýšlení nad možnými paralelními civilizacemi, ne paralelními, spíš možnými alternativními, hypotetickými, ano. Přesně tak, to jsou ty myšlenky zhruba z té poslední čtvrtiny minulého století, tak zhruba od toho roku 1975 a dále, kdy někteří fantastové, i třeba autoři literatury sci-fi, se chopili takových představ, ale on to odstartoval vědec, kanadský paleontolog Dale Russell, který je velmi takovou zajímavou ikonou i dnešní paleontologie, byť už dneska je důchodu. A ten jako první třeba přišel i s možností mimozemského zásahu právě pro vyhynutí dinosaurů, dokonce jako jeden z prvních vědců přišel dnes už teda vyvrácenou, ale zajímavou hypotézou, že dinosaury mohla vyhubit explodující supernova, čili hvězda obrovská, explodující v blízkosti sluneční soustavy, a právě i byl jeden z těch prvních velkých zastánců té teorie o dopadu toho asteroidu v 80. letech, ale teď nás zajímá z jiného důvodu. On přišel skutečně na začátku 80. let s tím, že vlastně ono to vedlo, nebo mělo to původ i v tom, že on právě objevil velmi dobře zachovalou mozkovnu
toho troodona, toho velmi inteligentního dinosaura, tehdy se jmenoval Stenonychosaurus, takže častěji to můžeme najít pod právě tím jménem Stenonychosaurus inequalis, dneska to je teda Troodon formosus, a to byl takový ten malý, asi 3 metry dlouhý dravý dinosaurus, vážil tak 50 až asi 100 kg, takže dejme tomu, že byl velký asi jako dospělý člověk a skutečně měl takovou poměrně širokou bázi lebky, velké oči, zřejmě dokázal dobře vidět i ve tmě, možná lovil ve tmě nějaké malé savce, takové symbolické, že držel na úzdě trošku ty savce, právě tenhle inteligentní dinosaurus, a možná, že to právě ukazuje, možná to věděl. Ano, nebo možná to ukazuje, co by nastalo, kdyby bývali dinosauři nevyhynuli pro savce. No a on právě jako první dokonce skutečně vědecky to zpracoval a publikoval jako odbornou práci, která se zamýšlí nad tím, co by se mohlo stát, kdyby se dinosauři dále vyvíjeli. No a co je takové nejzajímavější, on vytvořil spolu s jedním kanadským umělcem Ronem Sichuanem takové, ano, ten model hominidního dinosaura, nebo jak to ano, hominoid, jak to pojmenovat? Tak, dinosauroida teda, se tomu říká dinosauroid, je to takový ten hypotetický dinosaurus, je to ten hypotetický Stenonychosaurus, neboli Troodon, který by teda procházel tím vývojem a který by postupně nabral nějaké ty sapientní znaky a zvětšila by se mu mozkovna, zkrátila se mu ta předočnicová část lebky, vertikalizovala se mu páteř, celkově se napřímil, zkrátila se mu ocasní část páteře, až teda ocas úplně zanikla a podobně. A Russell počítal s tím, že ten jako takovou hypotetickou úvahu měl, že by ten mozek tohohle dinosauroida mohl dosahovat nějakých 1100 kubických centimetrů, což znamená, že by byl na úrovni tak člověka vzpřímeného, Homo erectus přibližně, a skutečně, že by mohl dosáhnout úrovně civilizace jako ten Homo erectus, ten člověk vzpřímený, který opustil Afriku a kolonizoval vlastně už v jihovýchodní Asii, Evropu a tak dále, a už si stavil třeba primitivní obydlí a nějaké ty nástroje kamenné měl, takže předpokládal, že opravdu až někam do téhle úrovně se ti dinosauři nebo dinosauroidi hypotetičtí mohli vyvinout, ale ten jeho model je kritizován ze strany ostatních nebo mnoha jiných paleontologů. Protože je velmi antropocentrický. Přesně tak, velmi příliš otrocky je dělaný podle člověka, přitom ti dinosauři měli úplně jinou stavbu těla, úplně jinou podobu, stavbu páteře třeba a tak dále. Takže se objevili po roce 2000, řekněme tak v tom posledním desetiletí, až v posledních 20 letech se objevili jiná stvárnění. Většinou už se do toho pouštějí jenom takový nadšenci, jako třeba na tom DeviantArtu a tak dále, si popustili uzdu své představivosti a vytvořili takové více odpovídající dinosauroidy, kteří mají stále jako horizontální páteř, stále mají opeřené tělo s ocasem dlouhým a podobně, akorát mají zvětšenou třeba tu bázi lebky, a tak nějak si dneska představuje věda, že skutečně mohli ti sapientní dinosauři vypadat, ale je to všechno nevědecké a všechno to můžeme shrnout do jedné věty, že nemáme ani jediný úlomek fosilní kosti, který by o něčem takovém svědčil, že k něčemu takovému mohlo dojít, a zřejmě k tomu ani nedošlo. Je otázka, zda by k tomu mohlo dojít, kdyby dinosauři nevyhynuli, to už se asi bohužel nikdy nedozvíme. Je zajímavý, že jste říkal, že tvůrci toho modelu počítali s tím, že by byli jenom na úrovni Homo erectus a podobně, to už mi připadá, takže kdyby se to vyvinulo skutečně do té podoby, jak vypadá ten model, tak tam už by si mohli v podstatě vymyslet prakticky cokoliv. Cokoliv, že? No, tam to už naprosto šlo možná, že tomu tvůrci už bylo trochu trapné říct, že by lítal do vesmíru. No, možná podobně. Ano, možná nechtěli úplně, aby začali být směšní, nebo naopak, aby začali trošku už jako popuzovat hodně ty oponenty, tak asi zůstali na úrovni toho člověka doby kamenné, teda. Ale to neznamená, že třeba autoři sci-fi si trošku víc nepopustili uzdu té fantazie a nevytvořili celé světy opravdu třeba v těch vzdálených, no řekněme v hlubokém vesmíru, v dalekém vesmíru, kde opravdu celé ostrovy vesmírné inteligentních potomků dinosaurů jaksi přebývají a nakonec se vrací na Zemi
Tam je taková ta slavná dneska už zápletka, že, která se často opakuje v mnoha těch sci-fi románech, že prostě dinosauři věděli, ti inteligentní dinosauři, se blíží ta zkáza, že na ně dopadne ta planetka, tak včas odletěli, sestrojili kosmické lodě, odletěli pryč a teď se třeba v podobě těch předsunutých hlídek, těch mimozemšťanů, těch létajících talířů, těch UFO vrací, aby tady tak nějak rekognoskovali ten terén a připravili si půdu pro zase převzetí moci. A to jsou ty poměrně to už je opravdu hodně šílené. Hodně šílené, ano, nevěrohodné, ba úsměvné teda, ale je to zajímavé z hlediska toho, že už to patří do té populární kultury a že opravdu ty některé ty názory na myšlenky si jdou svou vlastní cestou a je to kuriózní a je to jako pěkné, pokud člověk má náladu opravdu na zcela nevědeckou takovou lehkou zábavu typu sci-fi, tak... Napadá mě, když se bavíme o inteligenci dinosaurů nebo možných dinosaurů, kdyby nevyhynuli, jestli by jim stejně nepřekáželi některé věci, například chobotnice, sloni, i dnešní moderní ptáci, mají určitou inteligenci, ale nemají fyzické předpoklady k tomu ji nějak rozvinout. Chobotnice umírají velmi brzo, ani nedokážou se starat o mláďata, předávat jim nějaké ty svoje znalosti. Sloni nemají žádné ruce, podobně ptáci, a ani je nemohou mít. To by musel být hodně divoký vývoj ještě mezi tím. U těch dinosaurů nebylo to vlastně podobné, že i kdyby se jim vyvíjel ten mozek, tak vlastně... No, je to pravda. Co by s ním dělali? Máte pravdu, že u člověka hodně takovou šťastnou pro nás okolností bylo i to, že máme tu správnou velikost, že třeba se mohla rozvinout metalurgie, že jsme dokázali zpracovávat kovy kdysi dávno a pracovat s těmi dostupnými materiály. Na to jsou i takové zajímavé studie a knihy, které dokládají, že nespomenu si teď na titul, ale dokládají, že kdyby průměrný dospělý člověk byl vysoký třeba rovný metr, což není až tak velká variace. Běžně u vyšlechtěných psů máme druhy, které jsou třeba i trojnásobně oproti sobě jinak velké, takže už by to nebylo možné vytvořit civilizaci, protože už by jsme neměli tu správnou velikost pro dostatečnou exploataci těch zdrojů a podobně, ale to je zase jiné téma, ale je pravda, že jak říkáte, mnohé ty formy velmi inteligentních živočichů, jako jsou kytovci, nějací jiní primáti, některé třeba šelmy a podobně, že teoreticky se mohli vyvinout do taky nějakých komplexnějších společenstev, které by třeba nějakým takovým způsobem začaly využívat své okolí a přírodní svět třeba měnit a tak dále, ale nemohou, protože nemají ty všestranně přizpůsobené ruce, kterými dokážeme výborně a velmi přesně manipulovat s předměty. U těch dinosaurů je to tak, že opravdu většina z nich by asi neměla schopnost třeba manipulovat s předměty, ale právě v téhle souvislosti mě napadá jedna zajímavost, že opravdu někteří ti dinosauři, zrovna se to právě u toho Troodona vyskytlo a ještě třeba u jednoho dinosaura, který se jmenuje Bambiraptor, ten měl dokonce vůbec největší mozkovnu v poměru k velikosti těla, ale bylo to ještě mládě, ten objevený jedinec nebyl plně dospělý, takže je to trochu asi zkreslené, ale odhaduje se, nebo pokud bychom ho brali jako dospělého, tak by měl 12x až 13x větší mozek než stejně velký krokodýl, asi 1,5x větší než vrána nebo nějaký inteligentní pták současný, takže to už by bylo velmi zajímavé z hlediska těch jako asi intelektuálních v uvozovkách schopností. Každopádně tihle dinosauři, které jsem jmenoval, tak už se u nich začal vytvářet, můžeme to snad nazvat vratí prstem, něco jako je u nás palec, že se dostal do opozice jeden prst vůči těm dalším dvěma. Oni měli tři prsty funkční na předních končetinách a opravdu právě ten Dale Russell z toho vyvozoval, že snad mohli teoreticky, protože oni to používali spíš asi k zachycení kořisti, ty svoje končetiny, ale že by teoreticky, kdyby došlo k nějakému tomu dalšímu zvětšování mozku, tak by mohli vlastně tihle dinosauři začít třeba manipulovat i s předměty, manipulovat i s nějakými, řekněme, dejme tomu klackem nebo kamenem a použít to jako zbraň a podobně. Ale je to samozřejmě zase... Je to samozřejmě zase taková naprosto hypotetická věc. No.
jestli by to tak bylo nebo nebylo, to s jistotou nevíme, co by s tím ti dinosauři dokázali dělat, ale objevují se ilustrace na internetu právě těchto dinosaurů, jak třeba drží nějakou větev nebo nějaký klacek v takové poloze, která evokuje, že to je jakási zbraň asi nebo něco podobného. A zase je to hodně hypotetické a jsme na hraně takové jako takového neúplně vědecky akceptovatelného uvažování, ale je to zajímavé pro představu. Exobiolog a neurobiolog Tomáš Petrásek, který se zabývá myšlenkami výskytu života ve vesmíru a podobně, tak se i zabýval právě inteligentními dinosaury, protože to s tou otázkou Fermiho paradoxu taky trochu souvisí. A on, tuším, říkal v jedné své přednášce, že dinosauři takhle neměli svěrač a a že to by jim taky mohlo trochu bránit, řekněme, v rozvíjení sociálních vztahů a jako jedno z mnoha dalších. I to horizontální položení těla a tak dále, protože představme si, že bychom museli chodit s metr dlouhým ocasem za zády, to by asi... Je to těžko říci, ono, musíme si ale uvědomit, že my na to koukáme naším lidským pohledem, my si nedokážeme představit přesně, jak to vypadá a jaké třeba nevýhody nebo i možná nějaké výhody může mít to jiné držení těla, jiná fyziologie a tak dále, takže ono, v tomhle bych byl opatrný, jako říct hned, že člověk je nějaká dokonalá, nejideálnější forma z hlediska té své fyziologie právě pro to vytvoření civilizace. Je pravda, že máme asi velmi výhodnou anatomii, právě ty naše velmi zručné ruce a ta správná velikost a ta velká mozkovna, možná i ten zpřímený postoj, poměrně dobrá třeba i výdrž, to už dneska není tak důležité, ale v těch počátcích lidstva to bylo důležité, výborná jaksi běžecká výdrž, takové to zachování té energie při běhu na delší vzdálenosti a podobně. My sice běháme pomalu v poměru k většině jiných savců, dejme tomu, ale zase jsme velmi vytrvalí, jak se ukazuje při srovnání se schopnostmi mnoha zvířat, třeba maratonci, ličtí a tak dále. Takže těch kladných vlastností pozitivních máme hodně a je otázka, jestli by třeba ti teropodní dinosauři opravdu na tom byli o tolik hůř, jestli by neudělali z těch domnělých nedostatků třeba i přednosti. Oni celkově zase asi v poměru na jednotku hmotnosti mohli být třeba silnější, mohli být i rychlejší, že obecně měli velmi dobrou takovou kurzoriální stavbu těla, takže zřejmě by dokázali rychleji běhat než my. Takový potenciální dinosauroidi vznikající. Tak šimpanzi taky dokážou běhat rychleji než my. A... Teoreticky, no, ale... A moc jim to nepomáhá v konfrontaci s člověkem. Tak samozřejmě, tak tam už nepomáhá nic proti člověku v posledních stoletích, ale je to velká otázka a jestli je otázka, jestli se vůbec pouštět do úvah o tom, co by kdyby, protože to už skutečně... To už skutečně jsme jenom na půdě spekulací, ale ten jako tělní plán dinosauří se v celku osvědčil, když to vezmeme čistě evolučně, tak dinosauři s tím tělním plánem základním přibližně stejným, samozřejmě rozděleným na několik těch různých typů podle těch jednotlivých kladů vývojových, vydrželi s tím nějakých 170 milionů let, když nepočítáme ptáky, no a ptáci konec konců, jak také mnozí paleontologové velmi chytře dodávají, nemusíme uvažovat o tom, co by se stalo, kdyby dinosauři nevymřeli, jenom se stačí podívat na ty ptáky. To jsou vlastně přeživší dinosauři, jedna skupina, která se vydala směrem těch krátkověkých, většinou velmi malých, lehkých forem létajících a ti jsou velmi úspěšní, ti ptáci. Samozřejmě dneska se předpokládá, že jich může být až 18 000 druhů, takže několikanásobně překonávají početně i nás savce a existují tady, když to bereme opravdu od prvních dinosaurů do současnosti, tak 235, možná 240 milionů let a tomu těžko může něco konkurovat. Tak já děkuji za rozhovor a nashledanou. Děkuji, nashledanou.